Takže čau, lidi, já vás vítám u dalšího videa a dneska budeme hrát Minecraft s Gamerem. A dneska budeme zabít vidra, že jo? Jo, půjdem si teďka pro věci. Půjdem si pro věci do nedru. Jo. Hele, vůbec nic nemáme z toho pro vidra. A teďka půjdeme pro věci. Jo. A vůbec nic nemáme. Vůbec. Jako vůbec. Jo, a zabíjet vidra budem v nedru. Endu. Jo, v endu, sorry. Já pořád to poletu. Jo. A... Jo. Tak jdem do toho. Kluky, jdem do toho. Tamkino, když jsme před chvilkou řešili to lobby, tak kdyby se připojil Fanflex, tak bysme mohli zjistit jeho souřadnice a udělat tam dráhu pro boha, ne? No jo. Dobrý nápad. Dobrý, jo, no. Tak. Tak, kluky, tak jdem, kde já se můžu u portálu. Tam jdu, jo. A kdo se připojí na náš server, to stane, já nevím, adminský meč třeba. Ať adminy, jo? Adminskou kost. Jo, kost. Ona zabíjí, ona má všechny enchantmenty, které na ní jdou. Všechny enchanty jdou přes command. Lomeno. Počkej, já si enchantuju raketku. Enchantovat raketku jde jenom v kreativu a jenom přes, jak se to jmenuje? Míšku. Přes anvilku. Hele, tak jdem už. Jdem na to. Kamu, tady je tvůj šíp? Tady jsou tvoje šípy. Já vím. Jo. Budem ho zabíjet. To byl nejdebilnější fly na světě. Tak. Budem ho zabíjet tady. Málem jsem letěl do portálu. Tak. A potom, pokud ho zabijem fakt hodně rychle, což se určitě stane, tak můžeme jít do N-City. Jo. Teda půjdem do N-City, tak. Tak. A... Kam ty jsi připravený? Já už se ho stavím. Jo, tak jdeme na to. Jdem? Tak já jsem ho spavl. Tak nějak tak jsme věděli, že teďka on vybouchne. Uletěl! Ne! Tak, udělali jsme velkou chybu teďka. Já ho zabiju. Zastřelím, doufám. Yes! Ne, teda ne. Yes, dal jsem to. Zabili jsme ho a teďka půjdem do N-City. Jo, amo. Tak, jo. Ale musíme najít portál pro N-City, které my jsme už třikrát nebo kolik zabíjeli Ender Dragona, takže určitě už máme nějaký portál. My tady máme skoro kruh. Teda aspoň vědět. Jo, já to vidím. Ne. Kámo. Je to, já to viděl. Co jsi viděl? Že jsem...
samozřejmě nikdo neviděl, že jo? Počkej. Tak já jsem tam. Já vidím ty chorosové věci. Kámo, po mně jde Ender. Kámo, já teď umřu. Tak, to je na jídlo. Tak, jo. Asi bude to hrozně dlouhý video, ale já ho... A tak to je NCT do krčic. Počkej. 1094 blocks away mě to píše. Tak já jsem tam, já jsem v NCT. Tak. S bohem Shulkre, s bohem Endermane. Dostal jsem levitaci, ne? Sakra. Ne! To je tak pomalý. Tak. Prostě kašlem na Shulkry. Ale já bych sem celkem chtěl to mít. Jako... Shulkr box? To. Jo. Mám dva totiž. Ale já bych sem chtěl mít... Kámo, to je prostě obrovský entity. Ale na co potřebujeme elitru, na co? Sice je, už máme. Získal já tu elitru, no jasně, si pamatuju. Hurá. Tady byl ten legendární achievement do Skyly Mate. Ty jsi ho získal? Jo, no, mám Skyly Mate. Ve sbírce. Jo, takže... Jak se tam dostanu? Jo, já potřebuji jít dolů. Potřebuji teďka jít dolů. Yes. A jsem tady. Shulkr. Jdu do Endu, jo? Výborně. Tak já tam letím. Hele, asi dostanu nějaký dobrý věci teďka. Ne, tak ne. No. Protože v Českách. Yes, mám česky. Co je tady? Kámo. Potom to rozdělíme. Já se asi zabiju, jo? Proč? Protože já chci do jiného entity. Tak, už končíme video? Tak, tady se video končí. Počkej. Tak tady se video končí. Teďka uvidíte moje outro, teďka vpravo a vlevo budou dva videa, tak naschledanou.